nějakého důvodu. Tak to asi necháme, až bude pan Kurčenko zpátky. Jo, asi jo. Jo, tak jdem. Dobrý den, pane Lin, co pak je? Čau. Jste v pořádku. Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Pane Sebastian, napadlo mě taky skvělý nápad. Aha. Mě napadl taky skvělý na nápad, poslyšte, mě napadl taky skvělý nápad. Uděláme vám prostě ve Vízlu tiskovku a budeme na vás vybírat vstupný. Zařídíme ochranku, zařídíme prostě promoční materiál, necháme si udělat koupelovou vodu Johnnyho Deppa a vy prostě přijdete a budete podepisovat a budou z toho prachy jak svině. Haló? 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 Kolik procent dostanu? Ty vole, tak jako tady žádný náklady asi nejsou, tak klidně půl na půl mi přijde fér. OK, to beru. No tak jo. Já nevím, já ani nevím. A pak na soud? Počkat, prosím. Pojďme pak na soud. Nepůjdem na soud. Jo, půjdem na že soud. To, že se můžeme soudit, že jo? A ukrát vodu. No, hele, já to zkusím nějak vymyslet, aby to bylo právně ošetřitelný, ale myslím si, že když nebudeme vyloženě říkat, že to je pravý Johnny Depp, tak by se to dalo nějakým způsobem nějak obchcat. Tak pak domluvte nějak ve Vízle, jestli tam máte nějakou navrhářku, ať navrhne nějaký oblek, který na mě sedne. Jo, jo, mám tady navrhářku přímo vedle sebe, tady mám. Mám dojít do Vízlu, nebo? Ne, to je jenom takovej plán jako dopředu. Co jste vůbec chtěl vy? Mě napad taky takový nápad. Piráti z Asie, co na to říkáte? Pane McDo, vy nás chcete zabít? Na to si taky řeknete, neboj. Proč bych vás chtěl zabít, slečno? Protože jdete na prase. Náhodou teď už jedeme 55 sekund a ještě jsme nebyli v nemocnici, to je nový rekord. Jo, víte co, pane Lin? Ještě za náma nikdo nejede ani. Já teďka něco mám, tak mi když tak pošlete mailem ty detaily, jestli máte nějaký plán. Já vám když tak za vám později, OK? Tak to je výhra. Pořádku, zavřete jí do sklepa, mějte hezký večer, naschle. Prýkej ty kurvačka! Co? To by jsme měli první bohulečku. Na koho to bylo? No ta piča přede mnou viděl si. To taky dá říct, že to ona mi vjela do cesty. Vjela mi do cesty a neblikala ani. Co vlastně v jedný setině cesty? Ještě tak stokrát a už. Henku, dej mi do navigace ten Yellow Jack, já jsem ztracený. Tak jo. Kurva fix. To je špatně. Mám se to auto asi nelíbí, jak se k němu chováte. Já podle toho ty vole půl metr krát půl metr velkou tabletu nevidím. Že jdu špatně. Kolikrát už se tohle auto opravovalo? Já nevím. Každý den toho vidím je v horším a horším stavu. Já to mám paušálně. Vždycky jsem s Benny domluvený, že vždycky z každý večer se staví před Vízla, jim dám klíčky, oni s tím odjedou a druhý den ráno to je připravený. Jo, tak jsem mi moje prachy z výplaty. A co, jak se jinak máte? Já se mám skvěle, jsem rád, že ty vztahy v té lasičce už jsme nějak tak trošičku urovnali. No, tak to není o urovnání vztahu, to bylo spíš o pracovní morálce, že jo? Jako ty vztahy tam neexistovaly prakticky. Ty vztahy maximálně tak byly s obličejem Pedrem Alvareze a jeho polštářem v posteli. Jak si říkám, že jste konečně nabral nový kolegy a kolegyně. Jo. Už to potřebovalo změnu. Já jsem vám nestačil, pane Morgan, jako. No, jakoby, vy jste tam tak 5 minut každý den. Co? A vždycky, když jdu něco natáčet, tak mě tam pošlete samotného. Tak já se omlouvám, prostě za poslední dobu, prostě jsem měl ten soud, já za to nemůžu, on prostě... Jako vražda není jenom tak.
Ty jsi někoho zabil? Ne, já jsem nikoho nezabil, Ježišmarja. Říkáte soud s vraždou. Jenom jsem se postaral, že ten, co na tom se podílel, tak nešel do vězení, no, tak co? Je to milý. No to je dobře, jsem ty rád, že takovýhle lidi posíláte ven. Jo, no. Jste měli vidět, jak se tvářili ti policajti. A tak na druhou stranu z toho určitě musel, na druhou stranu z toho pan Noha musel určitě dostat hodně penízků, že jo? No, oni se odvolali samozřejmě, takže ještě ne, ale jo, měl bych dostat nějaký pořádný lovojky, jo. Jo, pane McDole, takže teďka tady vám říkáme pan z Basiven. A... Jo, pan Noha. Jo. Pan Noha. Přátelé mi říkají Johne, všichni ostatní pane z Basiven. Dobře, můžete já jenom, že můžete říkat něco nepoplatlo. No a z Basiven. Z Basiven, ale v base jenom 25 let. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si říkal, že jste mi byl povědomý nějak. No, je to právě možný, no, ze včera. Hele, tak, jste to prý za kolegou, jsem slyšel. Jo, za kolegou. Tak, on se šel akorát převlíct, takže vás když tak akorát odvedeme dozadu. On se šel. Ale asi před tím Miloužekem takhle by to bylo nejlepší. My jsme si přešli akorát pro jeho výpověď. Včera tam měl takový krásný příběh. Tak si to natočíme a zase pojedem. Jasný, dobře. Tak akorát počkáme, než to tam zatím napíšu. Okej, tak já se zatím jdu vyvenčit hada. Jasné. To je taky, jako myslel čůra, děde. Jdeme vejčit chřestýše. Někdo nám tady vypálil rybník. Fufinka? The fuck? Není Fufinka náhodou šerifka? Tak ho máte tady, když tak teda? Tak co, kolega se převlíká do pásu cudnosti, nebo proč mu to tak trvá? No však je tady! Říkám, tady jsem už. Jo, ježišmarja, ty vole. No. Vy jste všichni takový do černa, jsem vás nerozeznal. Pane, tak jak jsme včera měli ten nápad, že bychom udělali z toho reportáž nebo reklamu, tak asi jsem se rozhodl, že do toho půjdem. Natočíme okay. Si vaši výpověď, váš příběh, a pak to tam buď to... jako od anonyma, anebo s vaším svolením, jakože od vás dáme. A tak bylo by lepší rovnou z toho udělat, jakoby natočit víc těch lidí, co měli ten problém? A no, samozřejmě. Jasně. A tak on tady kamarád teďka jel do obchodu a tak ten, on s váma mluvil vlastně, to je ten, co říkal, že ho převrátili ti policajti. Mám jo, na to jsem si vzal kontakt, vlastně pro něj mám taky zprávičky čiveče, už mi píše komisář. On sem teďka taky dojede, za chvilku. Já jsem našel, do nich byla odložena, jakož nebyl možná získat potřebné důkazy. Mám vrchnout, tak kdo přijdou rychleji, nebo?
Nemusím, dobré. Zdravíčko, ale vás nechci rušit, nedáte si něco? Abyste tady nestáli na sluchu? Dobrý den, děkuju, já nepotřebuju. Já jsem měla, než jsme odjížděli. Já bych u toho neudržel berle, takže já si nic nedám. Dobrý den, slečno, tady máte další cupcake. Je. Yeah. Vy ty cupcakey rozdáváte od panenky, a ty byly pro vás? Já vím, ale slečna říká, že by se nikdy nekoupila, tak jí to dám, ať to aspoň to nějak zažila. No takhle. Já si poctivě svých 10 cupcakeů nechávám. No já bych chtěl, jestli byl možný limču. Limču? Nebo kolču. Chcete kolu, nebo tam máme koko, nebo vodu? Tak kolču klidně. Kolču, tak já vám jich nepřinesu. Dvě kolči, prosím. Dvě, jo? Aha. Děkuju vám. Tak jo, pane. Ale nebudeme prostě nějak zdržovat. Ten kamarád samozřejmě to asi vezmeme potom, ale ono to funguje v televizi tak, že prostě něco natočíme, pak něco natočíme o 6 dní později, pak něco natočíme o měsíc později. A tak magie toho střihu funguje tak, že to k sebe dáme a pak to působí, že to je všechno v jeden den. Co mi to je jasný, jo? Že jo? Wow. Tak se postavte tam k téhle zdi, my zapneme kameru a vyprávíte nám to hezky na kameru všechno. Já jsem si myslel, že filmy jsou točený na jeden záběr. Já taky, prosím. Můžete s tou holí vůbec držet tu kameru, pane Morgan? Teď jsem vám říkal, že nemůžu točit. Tak, tady máte tu kolču, já vás poprosím. Už jsem vám to říkal dvakrát. A co tak, kdybychom vám ji přivázali k hlavě? A tak na to může natočit ten kamarád, on u vás chtěl stejně ve výzvě. Ne, jako, ne, proto tady máme dva kameramany, jenom tady tohle musíme trošičku přemluvit. A panu Henky mu to nějak nechce natáčet dneska. Tak to mám natáčet já, nebo co? Do prdele, si tady vedu celý auto výzláku a nakonec si to musím dělat sám, nebo co? A jinak, jak to bude budete něco dělat. Ty vole. Tak ono stačí, že to režíruju, manažuju, no, ty vado, že vám říkám, co vám dělá, že furt pan Kravčenko za mnou posílá všechny. Kam jsem to přišla? Co teda? Dobrý den, pane Zbasivan. Dobrý den, pane. Hele, prosím vás, pan komisař vzkazuje, že váš případ byl odložen kvůli tomu, že nebyl dostatek důkazů. Aha. Klasika. Jo, ok. Boomre, děkuji vlastně za 60. Oni vlastně nemají kamery, že? V autě. Nejsou kamery v autech. A vůbec nemají, vole, kamery na vestách. Děkuju, se rád, že se bavíš. Tak ono je jednoduchý ztratit důkaz. No, a jak to teda budeme dělat? Budeme to dělat podle Alvarez, že s mikrofonem, nebo jak to chcete dělat, pane Mikdala, když už si to režírujete? Bude to jako rozhovor, nebo mám prostě mluvit? Já bych nic nedělal s mikrofonem, já bych prostě mu natočil obličej, jak mluví, jako to se dělalo naposled v minulým století. A nechcete spíš to natáčet na nějakým příjemnějším místě, než tady u pohlavání? Ne, právě že tady tato zeď to úplně vyslovuje to zoufalství prostě, že jako... Jasné. Počkat. To je v pořádku, pane? Ježišmarja. Grači zdrhnul. Asi se mu nějak zatočila hlava, jak tak koukám. Tady jenom chyba... To je v tom rohu by to bylo nejlepší. Jo, pane, postavte se tam. Tam je pozadí ten barel. Ten barel a ta krabice. Tam to vypadá nějakýho. Já tam stát nebudu, to... Ty vole, Majku! Ty vole... To je jak dveře u tebe doma, vole. Se budu chtít motat časoprostorový bublině, tak se nechám zavřít, nech toho Henku. Ty jo, teď... Pardon. Jste tam, čo všichni, vole. No co tam máš, Foxy? Jste taky, ty vole, jak nevím co. Houdini pre... Ty vada. Ten Yellow Jack nějak ožil po té naší reklamě, že? Tak to je dobře. Asi jo. Tak co, kdo má fotit? Volat, teda točit, do prdele. Jsem nervózní z vás. Já jsem vám říkal, že dneska natáčet nemůžu s těma bedlema. Tak já si jdu pro zrcadlovku a natočím tak, to tak já. Mám to tam natočit? A vy máte techniku na to, pane? Ne.
No tak... To je zas domluva tady, ty slovy. No hlavně pokud nechtěl moderátor, proč jsem se měla já. Čekaj, mám zrcadlovku vůbec? Asi nemám zrcadlovku. Bere z auta zrcadlovku. Jo, tak jo. Že byste to natočil, vy jste to, ne, dělal, vy jste to dělal dobře předtím, tak když to natočíte znova. Jo, já nevím, co to... denku, prostě jenom jeden statický záběr, jak porec mele. Tak mě nikdo nepoprosil o to, jestli bych to mohl natáčet. Když jsem se tě ptal dvakrát. Prosím, no, pane Henky, byl byste tak hodný. Já mám za to borůvkovej cupcake. Ty jsi měl zase kolčů, že jo? Ty jsi měl kolčů a jsi divokej. No já jsem jenom pístal, tak jsem nevěděl. Ne, já jsem se tě ptal dvakrát, Henku. No. No tak vem, kam, vem tu zrcadlovku tady do ruky a toč. Ježíš, kam jsem to zase přišla, kam jsem to zase přišla, bože, proč jsem nezůstal. Vem prosím tu zrcadlovku a toč prosím. Výborně. Tak když tak, vy nejste dvojčata, tak vás si vezmu po jednom. Táň. Odejdi. Já. Prej se to. Ale ne. Ty vole. Je vám něco? Jak mám začít teda? Vole, ona už reze. Hele, představte si, že jsem vaše budoucí holka a prostě jsem taková, že chce brát hlavně toho, který je na tom zle, že prostě mám slabost pro ty, kterých mi je líto. Podejte mi ten příběh tak, abych se z toho všichni rozbrečeli. Jako jo, a celou dobu se koukejte do toho objektivu a představujte si, že v tom objektivu je mrtvý štěňátko. Ježiš. To mě bych zase udělalo radost. No, tak já se neříká, ale připravím psychicky. Na los! Dobrý, v pohodě. Klidně větu od věty, jsme mágové ve střížně, my to všechno spojíme dohromady. Henku, netoč zase kolem. Drž ten telefon. A jednu bych poprosil, až pán bude mluvit, aby tady bylo ticho, prosím. A musíte i všichni stát? Dobře, nevadí. Jste z toho nervózní? Docela hodně. Bych chtěl vědět štěňátko. Já, oni vás chtějí podporovat asi očividně. Jsi? Samozřejmě. Tak dobře no, tak si. Tak jenom prosím, až se bude na... Jo, můžete stát tady takhle a můžete si hrát na štěňátko. Jenom jo, u toho hlavně žádný močte. Zvuky, až se bude natáčet. Jo, hlavně ať on je slyšet čistě. Tak. To je fajn, ne? Tak já začnu prostě nějak mluvit, tak postupně prostě, ok? To by šlo. Antajně, děkuji za 3 měsíce, jdej zpět. Takže se to stalo asi takhle. Jeli jsme s kamarádem v autě, já jsem jel jako spolujezdec a zastavili nás hlídky policajtů. Potom se ukázalo, že můj kamarád měl propadlý řidičský průkaz a tak vlastně to jako nebylo úplně v nejlepší situaci. A policie nás potom začala nahánět a když jsme jeli po dálnici, tak nám nějaký člověk, co jel nejspíš od kamionu, vyjel do cesty a byla bouračka. Já se potom probudil v nemocnici, když jsem se probudil úplně bez věcí a zeptal jsem se šerifa, co tam byl se mnou, zdali můžu dostat věci zpátky a odejít. A on mi na to odpověděl, že ne a že si proto mám dojít na stanici. Tak na stanici jsem došel. Bez věcí, bez klíčů, bez telefonu, bez peněz jsem se tam prostě nějak dostavil a tam mi strážníci řekli, že mi nikdo nemůže zatím pomoct, jelikož tam měli nějakou poradu nebo konferenci, nevím, a to jich tam bylo docela hodně, třeba jako cirka asi 15 policajtů nebo těch šerifů a ještě jeden stál venku. Takže potom co mě odpálkovali ti vevnitř, tak jsem šel zatím venku a ten mi řekl, že vlastně ani není šerif a že mi s tím nepomůže. A já jsem mu slušně řekl, že mě to nezajímá, že bych chtěl svoje věci zpátky, že mi nepřijde v pořádku tohle chování. Na to mi odvětil, že to v pořádku není a stejně mi nepomohl. V ten den jsem tam čekal asi hodinu, tak jsem se potom na to vykašlal, že přijdu pozdějic a
další dny, tak už vlastně to nikdo nechtěl ani řešit. Řekl mi, že vlastně o ničem nevěděj a jediná moje pomoc, co jsem dostal, tak byla to, že jsem tam vlastně jim předal svůj e-mail a bylo mi řečeno, že mi napíšou. Nenapsal mi do dnešního dne nikdo. Tento případ už je starý tak týden. No, takže... dobrý, to je krásný. Až teďka od té části, kde vám sebrali ten telefon, vás sejmul ten kamion a nějak jako smutně, jakože prostě vám to totálně zrujnovalo život a řekněte, co jste všechno v tom telefonu měl a ti lidi už se s váma kvůli tomu nebaví a jedna holka, do které jste se zamiloval, tak od té doby jste už ji neviděl, protože nevíte, jak ji máte kontaktovat a to město je velký, něco takovýho. Dobře, tak jo. Představte si, jako já uklidil jsem telegramu, mám. A představte si, jako kdyby jsem v ním mý čočce, tady, kterou mám na tom telegramku, tak jako kdyby tady byla spadla zmrzka vaše. Jo, zmrzka, aha. Tak. Valentine, děkuji za suba. Moc. Tak jo, tak já se připravím a... Huch. Takže, po té bouračce jsem se probudil, zraněný, s bolestmi, bez věcí. Bez mého telefonu, kde jsem měl kontakty na své přátele a na lásku mého života, kterou už nemohu kontaktovat. Snažil jsem se jí vypátrat, ale bez výsledku. Bez peněz jsem se musel postavit na vlastní nohy znovu, po tom, co jsem si vydělával na svoje živobytí. Bez všech věcí jsem byl zase sám. No, víš, co vlastně mám co říct, jako? No bylo to hezký. To je skvělý. Jo, to je ono. A... Přesně to tak, skvělý výkon, hotovej Oscar. Hotovej Oscar. Vidět. A nechcete jít do toho, třeba to jak mě vybourali? Nikam to je pryč? Jak si řešíte jako přímo policii, nebo? Jo, celkově negativní zkušenosti, self-speed, LSSD, tak jakákoliv výpověď na kameru. Může. Jo, tak mě převrátili na střechu, zavolali, co mi chvěli pryč. Na kameru. Ať máte víc autentický. Jo, okej. Okay. Jo, to můžete, no. Jiný pozadí. Asi jestli tady je všechno, tak bych vybral jiný pozadí. Můžeme jít tam dozadu. Jo. Tam je takový karavan. Tak můžeme jít dozadu. A čo, tam je ta moderátorka, keď ju nepoužíváš, tak aby si koukal třeba, že? Jinak chápu, že tady zrovna nemám pro vás teďka využití a taky se cítím trošku zbytečnej, slečnu Foxy, ale asi mi takhle nabíráte zkušenosti o tom, jak to probíhá. Okay? Jo, já jenom když jsem se vás ptala ve výzlu, tak jste říkal, že přece jsem moderátorka, tak pojedu, a tak jsem čekala, že tady budu něco dělat. No tak nikdy nevíte, co bude potřeba něco moderovat, že? Jasně, v pohodě. Tak čau, chlapi, jděte vařit vol. No možná by to chtělo nějaký úvod, že... Jo, možná, pardon. Dobrý, pořád, jo. Kamže vlastně ty chlapi šli? Šli dovnitř. Dovnitř? Nešli tamhle? Nevím. Tady za budovu. Možná by to bylo dobrý udělat nějaký ten úvod, jo? Možná to použijem. Tady mají bankomat! Taky prdeli jsme? Aha. Tak to jsem jen čakal, no. To se divím, že to ještě nikdo nenaložil na korbu a neodvezl. Tak zkus se podívat na kamerku a řekni, kde by bylo ideální, aby pán stál. Ale zkusíme zakomponovat tu Foxy, jo? Že on nejdřív třeba uvede toho pána, že prostě bude před ním stát. A nebo to můžeme natočit potom ve městě a tě zase různorodý prostředí, že? To nevím. Nejlepší bude, když to tady pán bude v pozadí třeba se šťourat v noce, nebo dělat cokoliv, co chudí lidi dělají, že úplně v prdeli z toho. A... Kdybyste stál, tak jsem chudý, jo? Ne, to ne, ale chci vás ukázat, jako, že vás to strašně podělalo, tak je důležitý pro si být viděný. Tak já si můžu sednout tamhle tý paní, jestli chcete. No jo, klidně si tam sedněte a vypadejte depresivně a pak tady si Foxy před něj stoupne a uvede ho, no, že to pán... jsme měli udělat na začátku, teď tam zase... No tak k tomu se ještě vrátíme. No to je chaos, pane McDill, já bych vás... Tak si to zkuste vést sám, když je to podle vás chaos. Jo? Boha. Pořád. Pojď, Levi, nandej mu to. Fakt? Mám to výst?
No? No. Já tady čekám celou dobu, až se chytnete nějak utěží. Vždyť už jsem vám říkal u té Bahamy, že to bylo na hovno. No tak, tak to je pěkný, ale to je jediný, co říkáte, jako to není vedení do prdele. To je stěžování vedení si, mamové. Jasně, jsem konstruktivní. Já vás mají zvuk, já vás velema. Pánové, já jsem moc ano, ano, pane Lin, se napřímu. Pane Zbosven, dobrý den, znova. Slyšíme se dneska už po třetí, já jsem vám, že vás furt nějakým způsobem vyrušu. V pořádku, v pořádku, já si vždycky rád popojídám s Johnnym Deppem. Not do drugs. Každopádně, pan Cheng s váma chce mluvit. Ano, dobře, tak jo, fajn, nerozumím. Že byste se mohl dostat k Uvu Cafe? Uvu Cafe, samozřejmě, jak jinak, kde jinde se teďka dějou schůzky. Já tady dotočím nějaký věcičky a zajedu to tam, takže nějak 15 minut a Cheng počká. Jo, jo, myslím si, že čas není důležitý, v pohodě. Ok, tak jo, tak se mějte zatím. Taky. No moment, a co nám bude tam říkat vlastně? Nebylo by dobrý ho třeba zakomponovat, že dělá něco tam u toho krbu? Nebo u té plotny, nebo co to tam je? No bude nám vyprávět jako o LSPD. Nebo tam prostě v pozadí si sedne to, takhle, dívejte. Jde o to, aby to nebylo... Tak jestli chce, tak tam můžu udělat, jako by grilovat takhle, s chábrama tady... za... Okay. Vidíte mě, jo, jak tady takhle to sedím. To řešíme střejem, já tam... Jo, okej, okay, okej. Okay. Takhle, tak takhle sedím, budete depresiv. Já jenom... Jestli tam teda, jestli máme zakomponovat i tebe, tak kdybys tam asi šla a zeptala se na tu prvotní otázku, nebude se ptát, tady si takhle stoupne, takhle se za ten mikrofon to, a řekne, to jebete? Pane, jak se jmenujete? Ale to je strašně invazivní, to nedává Mike, zbavit. Pane, jak se jmenujete, on řekne jméno a začne mluvit najednou o těch, ona se musí zeptat na to. Dalším případem je Mike Vane. Kvůli policistům má zlomené zápěstí. Dodnes se jeho případ neřešil, byl odložen prý kvůli tomu, že měli dostatek důkazů. No a pak... Super, a on začne pokračovat a bude vyprávět to, co ona řekla teď. Takže to jenom zopakuje, takže tam budeme no, dokládat úplně zbytečně. To je řekne to svýma slovama, co se stalo. Nechme to podle Levyho. Takže on dvakrát ví. Stejná informace tam proběhne. Tak se zeptejte, že dobrý pane, co se vám stalo? No, přes... Nebo první ne, otázku by se měla zeptat. Střih na první otázku, ale prostě už tam bude záběr na něj. No, díč, ona tam takhle. Přijde tam, zeptá se ho na jméno, dobře, to tam může být. A druhá otázka už byla... Být, jakou máte zkušenost s LSPD a proč, nebo proč jste se, já nevím, nejsem copywriter, tohle by měly být už předem napsané otázky. A nebo, tam může, nebo tam může ještě dojít někdo jiný a říct třeba, že tohle je můj kámoš Mike. A pak jakože to pokračovat na to, že se mu něco stalo. No, to asi nechcem jako dávat, že jsme se všemi tady jako úplně kamarádi, to bychom to chtěli držet spíš. Ten věk, kdo hrozně spíčuje, to je ten, co to stříhá. Určitě by tam fakt měla být jako za 15. A prostě jenom se ho zeptat jako na jméno a pak se zeptat, jakou teda máte zkušenost. Tak když si zaplatí, tak klidně. O čem bude pan mluvit, to nám jenom ještě musí říct. Hele, co to udělám ve stylu, že prostě k němu jakoby takhle přijdu, otočím se na kameru a řeknu, obdrželi jsme informaci, že v tomto místě se nachází další postižený, ne? To je zbytečně slepej moment, to je 10 vteřin, kdy divák prostě nedostává žádnou novou informaci. Jako možná když to bude nějaký jako chlapák, tak se bude dívat vám na zadek v tom záběru, ale to nikdy nevydrží moc dlouho a taky to hrozí, že vypne Weasel News a zapne si Pornhub. Takže to taky nemůžeme riskovat. Já prostě jsem fanoušek toho, že se musí co nejvíc stříhat. Ono by to bylo dobrý udělat třeba jako jenom úvod. Že někam přicházíš nebo tak. To natočíme potom bokem, nebudem tady zdržovat s tím pánem. Teď prostě ten záběr začne tím, že ty vedle něj stojíš, zeptáš se ho na jméno a zeptáš se ho na tu zkušenost LSPD nebo LSSD, nevím, o čem pán bude mluvit. To by bylo lepší se nejdřív. Počká, a kdo ho uvede, nebo? No, on se uvede sám, ona se ho zeptá na jméno. Vy mě neposloucháte? A proč by se ho ptala, když to může rovnou říct celý a on to byl váš nápad, může... ať se zeptá na to jméno. Já to můj nápad nebyl, můj nápad byl ten, že on na to... Ty jsi mi tady před chvíli říkal! A
Ne, já jsem říkal, že ona to uvede, jo, že řekne jeho jméno, jo, já jsem se ho zeptal, abych řekl přesně to jméno, to nebylo součástí plánu, tak protože jsem chtěl předvíst, jak to bude vypadat, jo, ale nebude se ptát. No, ale zeptá se na to, jakou má zkušenost. Takhle si to představte, on tam sedí, je depresí, úplně bulí. Pan Alvarez taky začíná něčím, že se nejdřív jako zeptá na otázku a až pak. No, pan Alvarez není Buddha, abychom se podle něj řídili, že jo? A vy jste byl na poradě, že jste si vyslech všechno, jak to máme dělat? Děkuji za suba. Vy máte ty informace všechny, které tam proběhly na té poradě, nebo? Já nevím, jestli si chápeme teď, jako. To ne, ale jednou jsem měl na YouTube video, co mělo 100 zhlídnutí, takže si myslím, že se v tom vyznám. To je cirkus, tohle já se nebudu dívat. Pánové, já vám navrhuji si dát menší pauzu, jestli nikam nespěcháte, dát si pauzu, dát si nějaký menší drink. Pane McDill, jestli si to teda chcete režírovat a říkáte, dalším že do toho nemám zasahovat, tak to teda je tady Mike Vane. Dalším případem je zde Mike Vane. Kvůli policii má zlomené zápěstí. Jeho případ byl odložen kvůli nedostatku důkazů. Mike Vane je doteď bez odškodnění. Ona to nemusí vypadat, ona se ho rovnou zeptá. Dalším případem je Mike Vane a ten nám poví o jeho zkušenostech s LSPD a LSSD. Kdyby to ona já bych to vždycky zhrnul, dal tu informativní část nějakým zhrnutím, protože ti lidi... To tam budeš mít zbytečně dvě stejné situace, jako... On nebude popisovat tu situaci, to je nuda, lidi nezajímají ty lidi, jak popisují svoji situaci, lidi zajímají emoce. Proč tam on je teda? No protože, o čem bude mluvit? Pak přijdeš k němu, budeš ho natáčet a on bude říkat: už se mnou nikdo nebaví. Měl jsem být šampion v tenise a kvůli mému zápěstí. Vy to všechno ušlo. Vy víte, že on takhle chce mluvit? Už se ho nemůžu ani pořádně vyhodit. Jako jestli pán s tímhle souhlasí a chtěl takhle vypovídat, tak možná. Tak záleží na tom. Ale on chtěl mluvit o té situaci, že jo? Stejně jako mluvil ten první. Já jsem to samozřejmě přehnal, samozřejmě. Ona to byla levá ruka. No. Však? No. To ztrácíme váš čas. Já udělám. Já jsem pravá. Tohle je Mike. Ale levou je to jak autority od cizího. Se tím chovali stejně špatně jak ke mně. Takhle to uvede, autority se k němu chovají stejně špatně, blablabla, stalo se tohle, a pak Mike no a prostě popíše, jak moc váš, to... Pane McDo, a co kdyby to bylo tak, že bychom prostě tady toho pána, ten by nám zase řekl svůj příběh, a než bychom se k němu dostali, by tam byly nějaký záběry, ilustrační, aby byste přesto mohl dát ten svůj voice crack, nebo jak se tomu říká. Jakože já bych daboval pána, jako. Ne, jakože by tady bylo, nejdřív by byl pán, počka, potom by tam byl nějaký ilustrační záběry, aby byste to řekl. Bohužel tento pán není jedinou obětí tady policejních složek. Našli jsme tady nedaleko ještě pána, který má příběh podobný. No a potom by tady pán mohl začít mluvit, že by to navázalo. No, klidně. Já jsem chtěl zapojit tady slečnu Foxy, nebo jak se jmenuje. To může nadabovat ona. Ale jsem rád, že mi rozumíte, to musí to být dynamický okolí, to může nadabovat. Můžeme na chvilku, jenom bokem, chviličku. Jo, samozřejmě. Ach jej. A to je pořád. Doufám, že mi zase nevlepíte. Ne, já jenom, že pánové začínají být poměrně netrpěliví a já je jako plně chápu, protože to, co se tady odehrává. Netrpěliví. Vyřváváme tady, děláme tady bordel, rušíme tím zákazníky, jako je to velice neprofesionální a já bych to upřímně teďka nechala na levém, ať se to odřídí a celkově jako... A pánové jsou vy... jako kdo? Pánové vlastní tady jako tady. Sandy nebo... Ne, ale tak jsme na jejich pozemku a rušíme jim to tady, že jo? Jo, jejich pozemek, aha, okej. Okay. No tak to jsou majitelé. Já si asi pivo nedám, protože kdybych si musel dát pivo, ale tak tady někoho praštím lahví. Bože, o lahve, já ti dám lahve. Nechci lahve. Pánové, vy jste majitele? Nejsme majitele, jsme pouze lidi, co tady pomáhají.
Lidi, co tady pomáhají, aha. A jak se teda jmenuje majitel? Benjamin. Čemu Benjamin? Kdo potřebuje to vědět? No já jenom, jestli ho znáte. Pane Zbasiven, neřešte to. Tak oni říkají, že tady pomáhají, tak to asi musí vědět, kdo je zaměstnává, ne? Dobrý, ale přijeli no, jsme natočit jako reportáž, tak proč tady děláme teďka zbytečně zle, tohle je fakt jako no to já se taky ptám, proč tady děláme zbytečně zle. Jestli chcete dělat zle, tak vás můžu vyhodit za bránu. Jako pod vás do prdele a odejdete do píče. Jo? Koukejte to uklidnit. Však my tady jenom diskutujeme, pane, v pohodě. Vidím, to je cirkus tohle. Dobrý klid, už mi třeští hlava fakt. Tak to já nevím, kde jste vyrůstal, asi to musela být milující rodina, protože jestli tohle vám připadá jako cirkus, tak to bych nechtěl vidět, jak to pak dopadá, když se s někým pohádáte reálně. Nic říkej, Jacky. No, radši ne. Běž si sednout, běž si dát pivko a ticho. Já to nehodlám poslouchat věci. Dobře, vy si nějak vymyslete, jak si to potřebujete nahrát, nějak se dohodněte a nahrajte si, co potřebujete. Dobře? No, samozřejmě, v pořádku. Dobře. Čau. Dobře. Dobře. Zdar. Tak co, pane Vein, jste připravený? Já tak v pohodě, můžu to zkusit teda. No. No, to jestli vám tady někde sednout, kde, jo, jako... Kde je ten kameraman vůbec? Já. Kdy najebal boxera? Nějaký borec ve městě, vole. Mi dal ze sadu do hlavy, vole, po kterém rozdíl to rozsknul můj celou hlavu, vole. On ten Morgan odešel prostě? Já viděl jsem ho... Já nevím, ale já to tady memuju, ne? Ještě já zdyl doš, chvíli. No? Jasně, pane, já vám pak zavolám. A máš moje číslo? Myslím, že jo. Aha. Jo, mám. Tady mi zrovna zavolají. Jasně. Cifa. Já myslím, že jste pan Noha. No jsem pan Noha. Tak jo, hele. Přestávám se tady flákat, jdeme teda do práce, pane, vy si teda prosím sedněte, ukažte se co nejvíc zoufalej. Mám tady Jenku za suba. Jenku, ty běž trošičku dál, ať se tam vejde paní moderátorka. Počkej, tam, co takhle? Jo, klidně udělej nějaký ilustráky, on bude mít Morgan radost. Ok, se vám mega lehnout, jo teda. Ne. Jenom já, abyste měl záběr ze stole, že jo? Jasně. On se ptal, že tu je majitel, nevím proč to... To neřeš, asi. Tak jo, počkejte takhle. Mám to. A proč tam byli teda sečná moderátorka, když jsme se dohodli, že to bude jinak? Chcete to tam dát jako voiceover, jo? Já jsem to chtěl vyzkoušet, tak tady, aby s náma nejela jenom tak. Tak si na to ještě u toho karavanu, ne? Okej. Okay. Spíš mám paní moderátor Gangam zmizela. Tamhle je, tamhle se opřela se o karavan. Hele, tak prostě si tam stoupněte a řekněte svůj příběh. Dobře, můžu já? Mhm. Počkejte, ještě ne. Pane Tajne, děkuji ještě jednou za ty gifty suby. Kurva, tak to můžete! OK. Tak, jmenuji se Michael Vein a... Hej, Kvitu, děkuji za 5 měsíců, teď zpět. Můj problém s místní policií je ten, že... neumí řídit.
jel jsem do kopce u Meteor Street odvíst nějaký krabit pizzou, vydělat si nějaký ten drobásek, ale jel jsem ve svým pruhu, protisměr byl volný celý. Levý pruh byl volný. Samozřejmě, policejní SUVčko mi vjelo z mého pruhu. Mělo houkačky, tak jsem si jim vyhýbal. I tak mě zramovali a skončil jsem na střeše. Měl jsem naštíplý zápěstí a rozsekaný auto a zdravotní fakturu mi nikdo neproplatil. Musel jsem si to zaplatit sám. A když jsem to chtěl řešit, tak jsem čekal minimálně hodinu v čekárně. Hodinu v čekárně na policejní stanici, aby mi bylo řečeno, že ať si podám stížnost. Podám stížnost, nejde nic. A nakonec se to vyřešilo tím, že samozřejmě nemají žádný důkazy, tudíž to nic nebude. Toč vše. No a zkuste nějaký emoce. Zkuste popsat, podívejte se do toho objektivu a představte si vaši mámu a jak moc smutně se cítíte kvůli tomu. Zjistě se jí o tom, co vám to přivedlo do života. Jaké negativní energie. Tak nejhorší samozřejmě na tom bylo to, že jsem měl domluvený rande, jenže na to rande jsem se dostat nemohl. Kvůli tomu, že jsem ležel na lůžku a poté čekalo o hodinu čekárně, tudíž z toho nic nebylo a mám smůlu, no. Krásný. Ukápla slzička normálně. Tak jo, já myslím, že máme všechno, co potřebujeme, teda pokud slečna nechce zkusit pána uvést. Já bych to nechala být, to by bylo hrozně na sílu. To se nehodí teďka. Ok, tak jo, tak tam dáme nějaký voiceover. Jo, to můžu natočit potom. Ok. Tak já vám děkuju, pane. Kdyby se objevil nějaké další informace, pokusím se to řešit skrze kontakty, co mi dal pan komisař a... Dobře. Děkuju, pane. Když se co jsi měl, tak sám ozvu. Jo. Jasný. Tak jdem. Dobře, naschledanou. Už jdeme, pane, moc se omlouvám za svého kameramana, že dělal takový drama. Jestli se někdy bude příště něco takový opakovat, tak vám nepolezeme tolik do zelí. Já se omlouvám za pana šéfa, že je dneska takovej přejetej. Jo. Na venku vyrávejte si bacha, no. Ty nasle. Jakož bývá mnohem drsnější než město. No tak proto bych jako čekal, že budete zvyklí na to, že na sebe lidi občas zařvou. No jenže ono to... Jo, neslyšel jsem nic. Děkujeme. Už další zkoušák já podám v RP. Za ten půl rok, co se dělo, 5 měsíců. Actually, 5 měsíců. Nedělo se asi nic. Motorku nezvednu. Jak jsem vás viděl, tak jsem si normálně poskočil, pane Morgan. Už jsem myslel, že jste vzal do zajíčích. Ne, nevzal. Vaše režisérské schopnosti nám tam chyběly, ale nakonec jsme to dokázali i natočit. Mě nepřišlo. Je to furt zamčený! Protože to vymrdaná sračka, kurva! Bože. Tak jo, a co kdybych vás pozval všechny do UVU kafe? Co na to říkáte? Určitě no. Ještě nemáte doporučenou denní dávku cukru v sobě. No, mně přijde, že vy hlavně nemáte. Já?
Já jsem dneska snědl jenom 9 cupcakeů. Já jsem úplně v klidu, já se nikdy necítil líp. Už zas fetujete? Vypadám. On někdy fetoval? Jo. Právě že už vůbec nefetuju. A abych vás uvedl na pravou míru, slečno, bral jsem prášky proti bolesti, jo? Oni tomu říkají fetování, protože byli silný, ale bylo to prostě na bolest, protože jsem měl 4 šrouby v koleni, jo? Jo, dobře, dobře. A to je důvod, proč jste mezi náma John a mezi okolím Noah, nebo? No, ono to má vícero důvodů, ale byl bych rád, kdyby se mi na veřejnosti říkali Noah z Basiven. Dobře, dobře. Je to přece jenom moje nové oficiální jméno, John jsem se jmenoval předtím. Já jsem vám říkal Noha, ale nějaký pan tam přišel, že dildoš. Jo, ten mě taky zná z dřívějška, no, nechápu, jak mě poznal podle vzhledu. Už vám ani nevadí, že jedu jak prase. Já jsem vám říkal, že si zvyknete. Jsme všichni tak otřesený z toho, co se tam otřesený dělo. Otřesený z čeho? Když jsme normálně diskutovali. To nebyla diskuze, vřískali jste tam po sobě jak paviáni. Tak já za to nemůžu, to že pan Morgan, a že když to není po jeho, tak musí zvyšovat hlas. Ale mně nepřišlo, ale že by zrovna jako řek, pan Morgan něco podělal přímě. Jako režii a pak mi do toho začnete hned aktuálně skáhat, potom co něco řeknu. Řeknete, ať vezmu já iniciativu jenom a hned na to mi tam začnete říkat, že to dělám špatně. Já jsem neřekl, že to děláte špatně, já jsem jenom to chtěl navrhnout a vysvětlit, proč si myslím, že ten můj způsob je lepší. No, já jsem vám dával argument, abyste se ne s ním smířit. Říkám, že když tam bude ta informace dvakrát, že to je zbytečný. Přece já jenom pak s tím pracuju. A nějakou tu školu jsem vystudoval filmovou, tak si myslím, že jako zkušenosti na to mám. Je takhle, aha. Já jsem Henký. Vy jste Henký. Okay. Takže tady? Nebo chcete do toho kafe? To budou jenom dva lidi v té reportáži. Nechcete ještě zajet do toho, za tím pánem. Ale do toho další, jak jsem vám dával. Až se ženu další, tak se vám ozvu, jo? Jenom teďka tady mám nějakou schůzku. Jo, tak zrovna. A chci se podívat, jestli náhodou tady není ta majitelka. Je tady krásně. Ha? Je to otevřený? To nevím. Nevypadá to otevřený. Hm, tak to je na hovno. No, tak to nevím, kam vás mám poslat. Běžte zpátky do Weaselu asi. Mám vás tam hodit? Asi bych poprosil si vám berle na nám. Máme auto, že jo? Okay. No, tak jo. Pojď, Henku. Já tady mám jaksi obchodní schůzku, důvěrnou, chápete, prostě klient, právník, privilegium. Jako strašně bych byl rád, abyste byli u toho. Jo, vraha na svobodu. Jo, klasika. No, no. Ale tak on to fakt neudělal, on byl fakt nevinnej. Jo. Mhm. Vy o tom vlastně nesmíte nic říkat, že jo? No tak to no, bylo nesmím. Nevinný, no to je jasný. Nikdy toho vraha v životě neviděl. To nemá zrcadlo doma? On to nebyl. Bylo, jo, to bylo však tomu věřím. Hromadný ta žaloba. Tak. Šup. O, šup, Henku. Henku. Ano. Vystup. Proč? Protože ti utečou kamarádi jinak. No tak jo.
Henku, okamžitě vystup. Ty si myslíš, že jsem slepej? Ty si myslíš, že nemám kolem sebe zrcátka, nevidím tě, jak se mě snažíš oblbnout? Já nemám 69 IQ jako ty, abys na mě takovýhle tričky fungovaly. Vystup si okamžitě. No hurá. Dobré. Nemůžeš nasednout, víc, protože je to zamčený. Za váma. Aha. Pane McDonaldy. Vy jste kdo? Tam i čo za vámi, pán. Dovnútra. Z Háňa. Jakej? No, Oliver. Oliver, hned jsem u něj. Jo, jo. Co děláte, pane? No víte co, řekněte mu, ať jde dovnitř. Prda, běžte tam, já mu řeknu, ať si vás vyzvednou, jo? Já mám teďka schůzku. No, ale potřebuje teďka, má problém. Jaký máte problém? No tak mi dajte vaše číslo a já mu ho dám a pak to zvěříme. Moje číslo máte, teď se vám dává vizitky. No dává, ale my jsme je ztratili. 642755, napište mi SMS, musím jet. 1042, co? Hele, Levi, máš tam před dveřma Olivera, jo? Oliver je ten, co byl rok v lochu a znásilnil mu tam prdel, je to další člověk, který ho takhle podělali, tak si něco natočte, jo? Jo, dobře, dobře. Já pak zavolám, až budu mít volno. Co jsem si měl napsat za číslo, nebo to? Co jste říkal? Je tam člověk před vízlem, tam čeká. Ne, ale vy jste na začátku říkal nějaký číslo, že vám mám napsat SMSku nebo něco. To jsem nemluvil s váma, to byl nějaký tape, který mi oxidoval před autem. Jasný, tak se mějte. Zatím. Dobře. No jakoby, letadlo. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, paneček, moc se omlouvám za zdržení. Musel jsem se zbavit ty svoji natáčecí crew, abychom to měli hezky důvěrný tady. Věřím, klidně se posaď. Jo, to plánuji do prdela, to je den. Pane z Baseven, tohle jsou mý příznivci. Tady Lena již znáte, vedle mě stojí Taj. A tady je pan Song. Taj a Song, těší mě pánové. No a z Basiven, spravedlnost pro každého. Tak. Dobrý den. Omlouvám se, nehrál jsem tolik Genshin Impact, abych pojmul tu vaši kulturu. Příště se taky ukloním. Tak dá opět na cenu nejméně oblíbeného v kru. Taky jste měl dneska, pane z Basiven. Na hovno. To jako každý. A čím to je? Jaký problémy v práci nebo? Problémy tak nějak všude, ale to je jedno, to nestojí za řeč, pane Čenk. Pojďme se bavit o biznesu. Mm-hmm. Každý problém se dá řešit. Ale jistě víte a vzpomínáte si na náš včerejší důvěrohodný. Na naše včerejší důvěrohodný setkání, že? A dneska poslali na za váma, abyste nějak společně komunikovali spolu přes telefon. A pokud by bylo možné, to třeba nějak, jak se říká, uspěchat, my jedině budeme za to rádi. A co přesně chcete uspěchat, pane Čink? Potřebujeme někoho. Rušná ulice. Co mi povídejte? Potřebujeme někoho, aby nám prodával určitou zelenou bylinku. Ah, okej, okay, vy
Teda pěstujete, předpokládám, jo? Ne. Opak. Je to vykupujeme. Máme někoho, kdo má o to zájem, ano. Dobře, tak já si to napíšu. Poslouchejte, pane Zbaseve, máme někoho, kdo to vykupuje ve velkém množství. Ale ta cena musí být pro nás taková, aby my jsme byli schopni to hodně vykoupit a profitovat. Jo, jak vám zní $65 za gram? To zní celkem v pořádku. Opravdu. Mělo by to být v rámci možností v pořádku pro výkup. A doufám, že to bude profitující i pro náš soukromý prodej našemu kontaktu. No, máme jeden takový kontakt, už to vypadá, že možná se spojí s nějakou jinou organizací, ale kdyby to náhodou nevyšlo, tak si myslím, že vy určitě jste ti profesionálové, co se o něj postarají mnohem radši. Máme v našem okolí dost dobrých kontaktů pro to, aby jsme mohli rozšířit a pomoct expandovat dalším začínajícím v úvozovkách podnikatelům. Jo, on jako je hodně šikovný, ale prostě pěstuje to někde na pokojích, ty vado, nemá sklad. Byl ochotnej to klidně dělat, potřebuje prostě s tím pomoct, potřebuje, aby mu lidi pomáhali s vodou a podobně a podobně. Je možný to s tou osobou sejít, nebo to zatím nějak víc? Tady tahle osoba, jak jsem říkal, je taková zabraná momentálně, čirou náhodou to budu řešit zrovna po vás, ale pokud se mu uvolní místo, tak si myslím, že určitě by si to rozdal velice rád s váma, když ne s nima. Vláďo, vítej, čau. Jsme malá firma, ale rychle stoucí, malá firma expandující. A pokud je ten pán i zabraný, co můžeme udělat pro to, aby jsme mohli mít s ním my tu spolupráci, pane Zbasven? No, hledá sklad prostě, no. Hledá sklad a tu pomoc. Když mu dodáme sklad a dodáme mu pomoc, myslíte, že bychom si ho získali na naší stranu? No, je to možný, no. Zvlášť pokud ta druhá strana bude mít problém s tím něco takového poskytnout. Já to dneska vyjednám, pane Čenk. Dobře. Pokud druhá strana s tím bude mít problém, dá se nafinkovat to, že říká se silnější pes mrdá. Tím nechci říkat a podceňovat tu druhou skupinu, ale můžou oni zjistit, kde je druhá skupina, a pokud on řekne, že je to skupina z města, která je rozšířenější, a Bůh ví, jaký další oslovení, tak si myslím, že je to víc profitující pro něj. A druhá strana, pokud má co nabídnout víc, tak věřím pevně, že pochopí pohled vašeho kontaktu. Rozumím, pane Čenk, rozumím. Pokusím se mu to vysvětlit takhle, že by bylo pro něj výhodný přejít. Pokud vám nedostane to, co potřebuje. Malér, jestli by vám to mělo udělat nějaký malér, nechte, ať je na tom člověku, nikoli na vás. Já.
Tak to každopádně, já nejsem jeho matka, že jo? To samozřejmě. Ale... jste právník, ne? A... když... když se sejdete jako s tím, teď řekl, že jako do války, sám se, on už tam není. Pokud by vy jste ovlivňoval, tak máte... stejný prsty v tom. Jeho rozhodnutí, pokud se nemýlem. Aha. A takhle to je. Neovlivňujte ho. Jen mu podejte tu nabídku, že jsme schopní a že je tu schopná nějaká skupina. Dobrá, dobrá, pane Čenk. Tak já snad to hnedka vlítnu potom. Chtěl jste ještě něco po mně? Za mě je to vše, pokud chlapci něco nemají, což myslím, že ne, ale budoucnu pro vás budu mít určitě mnoho dobrých zpráv, o kterých bych se rád podělil a o kterých bych se rád i pobavil společně s vámi. Dobrý, tak jo. Tak já vám děkuju, pane Čenk, užívejte si tady veget před Uvu kafe ve vaší korejské čtvrti, nebo nevím, jestli tady bydlíte, tak něco. A snad se uvidíme zase brzy. Určitě. Jo, pane Zbosiven, nachystejte mi černou perlu. Nachystám vám láhev kokainu. Máš za pěkně, prý však dám. Tak rozumím, si je šílený Legion Signature, jo? Okej, no. Asi je náhodou nahrál včera seznámení s touhle frakcí, viď? Do prdele ne, no. Nenahrával. Kdybych si zazávodil. Ty vole, svrbí mě noha. Svrbí mě noha. Máš štěstí. Odjeli na drop. Teda před dropem. Zrovna když jedu do nemocnice. Ahoj. Ano, ahoj, ahoj, co pak se děje? Kde máš čas? No, jak se to veme, asi chvilu mám teďka, no. A zajel by si na úřad? Na úřad, jaký úřad, jakože na vládní úřad. No tam, kde se přepisují aut. OK. Děkuju. Jsem kousek, hned jsem tam. Co zase dělá, ty vole? Neříkej mi, že na mě přepíše auto a skončí. Aha. Aha, jasně, s ním tady celý den. Ahoj. Čau, o co jde? Tady John s tebou chtěl mluvit. Zdravíčku. Dobrý den, pane. Já vás asi nechám pracovat, vy jste ty chlapi, vy máte zase nějaký vaše biznesy. No, potřebujeme se s vámi vědět, jo, já jsem se s vámi asi nebavil od té doby, co ten právník to vzal.
On seděl jsem jako vtedy ten právník, co jste mi ho poslali, tak mě z toho vyvlíkol s menšou pokutou, to neřeším. A to, co jste mi obhajovali vy, tak to jsem dostal, že 5 rokov. 5 a hrozil vám kolik? No, 5. On říkal 6, že jo? Ne, 6 no, říkal. 6 nebo 5. On chtěl 6 no, a dostali jste 5, takže jsme vyhráli. Kdyby jste nespomenul vodičák, tak to bylo 5. Tak to je super. Ano, ale chcel jsem jinou věc. Já jsem se zbavil vás s vaším kolegom o to, že by som mu zaplatil tým, že na ňo prepíšem auto, keďže som videl, v akém aute prišiel po mňa. Jo, no on ešte mu nebylo úplne řečeno, jak tyhle veci má řešiť. Samozrejme udělal dobře, že vás poslal za mnou, aby bylo všechno tip-top, tak vám napíšu fakturu. Ok. Ale už mi povedzte, koľko, ja vám to viem, že je keši. Hele, to je na vás, pane, to je na vás zatím. Já ten ceník ještě pořád jako totálně nevykoumal a já to prostě zatím bych dělal klidně jako pro bono. Tak v podstatě já jsem navrhl, že mu prepíšem svoje cca 12 tisícové auto, nebo že já ho nepoužívám. Aha. To je zajímavý způsob platby, ale proč ne, můžu to asi napsat jako firmní auto, že? No, je to SUVčko, takže má to velké využití. Je to klasický Ranger, full aha, visual tuning, něco je tam porobené znutra. Mm-hmm, ale když chcete cash, tak dám cash, len můj návrh byl preto, lebo jsem viděl, jako mrzel na autě, přišel po mně a nevím, či ještě bude sloužit. No. Vzhledem k tomu, že jsem si od jednoho lichváře půjčil celkem nevýhodnou půjčku, tak by se hodil momentálně ten cash na ruku. Jestli se nezlobíte. Takže... Až koliko dlužíte, jak se smělo pýtat? Stačí mi 5 000, pane. Ok, tak pojďte donutra. Ok. Já vám pak vypíšu fakturku a můžete to poslat skrze účet. Jako mě fakturu netreba. No, tak jako nemusíte jít k bankomatu, když vám napíšu fakturu asi. No, tak musím, lebo je to, že bylo urobené, když ma rozumíte. Ono se to zaplatí přes účet. No, ale mě to, že tak nefunguje. Dnes, aha, takzvaně. A ještě jsem se ženě prespal. Aha, to je zajímavý. Okay. Počkáte, jakže se dělá ta faktura, jo. Jmeno faktura. No a zbasy ven. Firma. Kurva. Jak to, že nemám furt tu firmu? Přidat položku, cena položky. 5 000 teda? Ano, pečku. Jsem vám dal, že do kišeně. Aha, okej. Tak já vám dám fakturu takhle fyzicky. Okay. A kolik jsi si požičil, jak se směl pýtať? Na kancelář, pane. Takže kolik 100 000? Prosím? 100 000, alebo koliko? Ne, 5 000, já jsem všechno utratil za založení firmy, takže jsem byl trošičku ve finanční nouzi, no. Potřeboval jsem zaplatit nájem, tak jsem si půjčil. A čeho jste tak rapidně změnili imidž?
Já? No jen tak. Přišlo mi, že tady, že se ta moje původní vizáž tolik nelíbila ženským. Chápem. Dobre, veď keď bude náhodou nejaký problém, tak sa vám ozvem, ale dokedy ste dnes v meste ešte, keď sa smiem opýtať? Ja neviem, do jedný, do dvou ráno klidne. Tak keby náhodou, tak vám sa volám. Jo, tak jo, tak ďakujem moc, pane. Ja sa tady teda zanechám na recepcii a totiž musím zase valiť, tak si mějte. Majte sa. A bacha na policajty. Ježíš Maria. Ty vole, zase se neza. Dobrý den, no a zba si ven u telefonu. Ano, no, hotový. A. Prosím. Pomyslím, že tam jste. Haló? Jste tam nebo ne? Kde? No, u telefonu. No jsem u telefonu, kdo volá? Ty jsi ten mlíkář, že jo? Ano, mlíko, mlíko. No, tady Oliver chce s vámi mluvit, víte? Mohli byste tady dojet? Jo, jste furt u toho vízlu, ne? No my už jsme pryč. A kde jste? A proč se ptáte? V Sandy. Ježíš, proč jste v Sandy? No, protože jsme za něj peníze. Protože co s penězi? Ano, ano. Co se stalo s penězi? Nerozumím vám. Haló? Ano? Pošlete mi k GPSku, já tam dojedu. Jo, jo. Jakou polobu, děkuji za 13 měsíců, teď zpět. Pardon, že ještě jsem všichni poprosil, jste mi nedá vědět, kdy se vyzlu z nějaká pracovní pozice. Určitě, pane. Herecké schopnosti na to máte. Počkej. Počkej, volala mi Mia? No to, že by mi volala hnedka takhle. Už tam mám vodní nepřijatej hovor. Asi 27451. Volala u nemocnice. No to jo, ale vy chcete říct, že to, že jako, že bude mi... Jo, vlastně jo, sedí to, no, sedí to. Časově. Vidím, abys to razil k výzlu Mike, když tak zvali, až budeš moc, rád bych tě zase viděl. What? OK. What the fuck? Neoblíbenej, ty vole. Ahoj ký všem, ahoj Darcy.
Johnny mě moc nemusí teď, co? Ups. No hele, takhle, až se budeš logovat příště, tak uvidíš, no. Máš tam dáreček, počkej, what the f... Já se fakt nezastavím. Prdele. Ano, pane prezidente, co pak se děje? Potřebujeme se stretávku, je to možné, že vám pošlím GPSku a sedeme se tam do 5 minut. Tam klíká zase. No, jo, mám jednoho klienta teďka, ale toho posunu, protože zase tolik nestojí za ten čas. A vás hodím před to. Je to asi na 10 minut, já vám pošlím GPSku do 3 minut, do 2, pak pokud 50 minut maximálně. Dobrá. Já tam budu za 2 minuty klidně. Ty vole. Prostě 3 různý GPSky. Takhle jako... To že co? No uvidíš Darcy, uvidíš no. Uvidíš, všimneš si to. Teda aspoň doufám. Ty pičo. Ano. Už jsem na cestě. Můžete mi vysvětlit, co s těma prachama se děje, nebo co? Kamone, děkuji za 9 měsíců. Cože? To ještě nevím, co se děje. Hele, já... Takhle. Můj čas jsou peníze, fakt jako brutálně. Musím posouvat různý klienty a musím manažovat svůj čas podle toho, abych co nejefektivněji navštívil co nejvíc lidí. Takže to, že jedu za váma kvůli nějaký cipovině, tak jako to si musíte vážit. No, cipovině, no, to je. On je hore je. Ujdem. Dobrej. On je hore. Proč se setkáme tady? Co to je? Co se stalo? On je hore. Kdo je hore? Oliver? Jo. Co tam dělá? To já nevím, on tak si ví. To si děláš prdel. Oni šlo hned káru. Oni šlo hned tu káru, že jo? Co pro boha dělá? Kde? Hore musíte. Fakt musí. Já ho tam nikde nevidím, jak by tam mohl se dostat asi. Nahoře byl. Kurva fix. A jak se tam dostal, se tam musel portnout, ne? Co to kurva? Tam nejde ani vylíz, tak by se tam... Já to mrdám. Mám v kundě nějakýho... Kákal z paráku možná. Ale kurva, vůbec nevím, co se tady děje, on chce skočit nebo co? Já jsem mu tam nikdy neviděl. Jo, já jsem mu zavolal, že prý radiu. Hore. Jak jde hore? No, choďte hore a tam. Kde hore? Tady. Já tady tyhle blbosti nemám čas. A jo, hore, tamhle je.
Pro boha. Olivere, co děláš do hajzlu? Nazdar. Prosím tě. Ani nechci vědět, co se mi stalo. Ty smrdí policajtský. Nevěříš tomu, co mi udělali. Co ti udělali? Ve chvíli, kdy mě někdo unášel, tak mě srazili. Z motorky jsem poval na zem, měl jsem pytel na hlavě, vůbec jsem nevěděl, co se děje. A oni mě přejeli. A místo toho, aby tam na místo zavolali. Ano, mám polámané žebra kvůli tomu. A místo toho, aby někomu zavolali, jenom kvůli toho, že jsem černý. Jenom kvůli toho, oni nemohli ani přijet, oni tam nemohli zavolat další jednotku, oni jeli dál. Máš číslo toho odznaku? Vůbec nemám, já nevím, co se dělo, já jsem měl pytel na hlavě, já jsem slyšel jenom houkačky a najednou auto a viděl jsem barvy jenom těch houkaček, že mě zrovna přijali cajti. Ježiši. Tak byl s tím v nemocnici, ne? No, byl jsem s tím v nemocnici, ano, ale ti policajti tam nebyli, že jo, ten, kdo mě unášel, mě tam odvezl do té nemocnice. Ty vole, no, ale bez čísla odznaku to je docela na hovno, protože ten, kdo tě přijel, tak má jako ten deškem a bez toho deškemu to nebude moc dokázat. Já ani nevím, v jaké lokalitě to bylo, já jsem měl pytel na to, já jsem byl úplně zmatený. Byl ten blázen. No, to je jedno. Potřeboval bych to zmínit v té reportáži, jak jsi na tom domluvil si to s někým nebo takhle. Já si myslel, že oni se tě ujmou. Já jsem jim volal, ať tě vezmou před tím Weasels. Jo, já jsem se chtěl ještě o tom poradit vlastně s tebou. Uděláme reportáž, jako tenhle co? Příběh, co máš k tomu, tak to bude co? O to lepší. Co se to kurva děje? Ty kreténe! Víš co, nasedni do toho auta, pojď. Jo, jasně. Co, ne. Ještě... Vážně. Vážně. Děláš si ze mě... OK. Co... Kurva, otevři se. Okamžitě vylez z toho buldozeru, nebo ti ustřelím palici do hajzlu. Dělej! Jo. Je mi jedno, že máš helmu na palici, budu to tebe střihat, dokud ti ho neprodělá, navím do hajzlu. Kurva, drát. Co ti to vůbec napadlo do prdele? Ty jsi dostal do basí, a on je z basí. Ježiškriste. Jedeme. Jo, to je psychologický ústav, tady tohleto. Ne. Jak jsi na tom s těma tvojima kamarádama vůbec? Jaký myslíš kamarády? Myslíš... Myslím Padre ty... a ostatní? Jo. No... Protože teď jdu za nima. Ale já myslím, že rádi mě uvidí. Jo? No, Padre říkal, tady, že bych tam dneska co tady měl. Ten tvůj kámoš, mlíkař? Tomu by určitě chutnalo jejich mlíčko. To určitě. To ano. No? Co na to říkáš, frajere? Já myslím, že to by bylo ideální. Já jsem tam dneska za nimi chtěl jet, ano. Rozděl mléko. Který hrajou RP, jen aby sral lidi, však ten člověk nic nedělá, mi přijde. Ne, že je to prdě, ale je to zábava, jenom to nesmí... Pane, kdo neodej? Nejsem pan McDonald. Máte tady máčku, no. Nejsem pan McDonald, nejsem ani Colonel Sanders. Jo? Jsem pan z Basiven.